Trápí vás nehojící se či akutní rána, bercový vřet, proleženina či jakákoliv jiná rána na kůži? Otevřeli jsme pro vás nové centrum hojení ran Empolas v Olomouci. Najdete nás u zastávky Nová ulice ve 3. patře, samozřejmě s výtahem. Poskytujeme inovativní péči pomocí moderních přístupů a přípravků. Pomáháme tak k urychlení hojení akutních a chronických ran či zánětů kůže a sliznic. Využijte naše krátké objednací termíny a odborné poradenství. Poradíme a zaučíme vás v problematice hojení ran i ve vašem domácím prostředí. Naši odborní specialisté se postarají o vaše pohodlí. Pokud si nevíte rady s nehojící se ránou, obraťte se na nás. Napište nám na e-mail olomouc@empolas.hojení.cz nebo zavolejte na 602 141 116. Více informací naleznete na empolas.hojení.cz. Empolas. Pomáháme ke zdraví.